Jsem Luboš a tohle je... Ahoj, já jsem Jirka. Možná jste si všimli jeho prvního videa na Minecraft. Z Minecraftu. Máš tam IPčko, já jsem vám zapomněl říct, že můžete ještě u mě očekávat GTA San Andreas multiplayer a single player, na to se nás těšit. A jinak ještě zítra bude na YouTube nové video z Minecraftu, vlastně 4 minut. Další video než to minulý, které trvalo 11 minut. Ano, a jeho kanál bude v popisku videa. Jirka Zralý. Takhle. Takže... Jo, nechci slyšet takový tenkej hlásek, tak je to tady brácha Luboš, jo. Jo, tady tu ten. Pozdrav. Ahoj, já jsem hovno. Ano, říkejme mu tak. Jinak co to vypípáme? Ano. Já to klidně vypípám, protože to hovno, to pípám tak. Takže, Jirko, ano? Kde bydlíš? V Plzni. Já taky. No vidíš. Ano, oba bydlíme v Plzni, oba v Lápková a adresu vám říkat nebudem. To je nebezpečný. Teroristi jsou na každém kroku. Jo, ano. A tady jsou další. Jako naše fanoušky nemyslím, a vy nejste teroristi, vy jste OK, vy jste pařmeni. OK. Jo a... Jirko, takže o čem budeme dál mluvit? To byla ruka prasete. Nebo vlastně to říkalo i jeho jméno. Ruka hovno. Vlastně ruka píp. Vlastně jako. Ahoj, já jsem Ruka Plasátka. Tak Luko Prasedek, nevím, jak se jmenuje. Luka z prase asi. Nevím ani jeden. Ano, a jeho přezdívka je... Jurášek. Jurášek, vole. To ten kůň z toho, z Popelky. Já mám přezdívku... Rubáček. Prosím vás, nesmějte se tomu. Možná si myslíte, že jsme debilo, že jsem debil, ale já mám ještě on pochází z Bláznice. Ne, já mám neustálý smání se. A prosím vás, nesmějte se tomu, že já mám příjmení Samec a přezdívku Kanec. Kanec, takový kanec jako takový Už možná víte, proč se to jmenuje prase možná. Lepší by bylo třeba příjmení třeba Luboš, třeba, nevím, třeba místo Samec třeba divoký prase, že? Si něco zmáčknu, vole, čekej. Počkej, dlouho už to další, vole, 2 minuty teprve. Jak dlouho trvají normální vlogy? Vlastně no, já když se koukám na Mentovo vlogy, tak trvají tak... Už tam nejsi, vole. Jo, dobrý jsi, už. Trvají tak... 6 minut. Jo, jinak natáčíme to na telefonu. Jo, takže není to moc dobrá viditelnost. Jo, a omlouváme se, že natáčíme takhle pozdě. No, takhle pozdě, my nemáme čas. V pátek bude možná další vlog, ale možná beze mě. Asi. Možná bez něho, ale můžete se... Ne, kecam. A můžete se... A pozveme si sem dalšího hosta. A kdo to bude? David Trachta. Který bydlí v tamhletom baráku, vidíte? Vidíte ten oranžový barák? Tam bydlí. A ještě představte Luka. Voláme se! Jinak jsme na hřišti a... Na Škvrňanech. Já už vím, jak se to video bude jmenovat. Fotbalový večer. Jo, jinak omlouváme se Spartanům, že jsme je porazili ve fotbale 2-0. Jo. Lámy! Nuli! Lámy! Loser! Omlouváme se spartanským fanouškům. Velice se omlouváme. Ale my máme prostě takový, já mám takový výjevy. My jsme hrozný fanoušci. Ano. Jinak, Spartě fandím, jo, ale sorry jejich fanoušci. Sorry fanouškům Sparta Jo, Praha. ale jako, oba hrajeme fotbal a já hraju ještě k tomu hokej za Škodovku. Takže jako, dobrý. Ještě hraju florbal, ale to nikoho nezajímá. Jo.
Jirko, to je vlog, ne žádná kravina, vole. Při vlogech se může i hrát, vole. Jsi ještě neslyšel? Ne, ale to stojí. A jinak říkejte mu opico, praso, hovno, jo? Takovou kulatou věc se může nebo hranátová, nevím. Takže pro tento Minecraft je populární od roku 2007. To asi každý ví. No, já to zjistil, no. A je to nejlepší hra. To je každému uprdele. Jinak velice agresivní. Omlouváme se za špatnou viditelnost, ale je asi je asi 3/4 na 5. A tak se omlouváme za špatnou viditelnost. A jinak budeme vám, já nebo Jirka vám budeme vydávat každý den videa. Skoro každý den vám budu říkat vtip na dobrou noc, jo? Dobrou noc. A Jirko, ty to taky budeš natáčet na kanál? Můžu dnešního říct jeden vtip já? Ano. Tak jo. Takže ticho. Šel to píče, počkat. Ne, jo, třeba tu ten. Přišla manželka domů a její dcera se ptá, mami, proč brečíš? Můj manžel umřel. A jak, prosím tě? Přišel domů z hospody, zapalil cigárko a spadl a hořelo mu to tam. On uhořel, ale ne, on ještě chtěl skočit na jako jak tam teče ta voda. Takže spadnul a umřel. Ale ne, tam ještě přijeli hasiči. On spadnul a spadl na silnici. Takže umřel tím, jak spadl na silnici. Ne, on tam ještě jel nákladák a přijel ho, takže umřel tím, jak přijel na silnici. Ale ne, protože všechny sral, tak ho radši zastřelili. Tenhle vtip jsem nepochopil, ale já vám řeknu lepší. Možná ho všichni znáte, je to dost populární vtip. Je jedna paní, ta má 2 syny. Jeden se jmenuje Jdi do prdele a druhý se jmenuje Mozek. Takže Jdi do prdele si jde hrát na písek a Mozek jde na záchod. Mozek si jde dřepnout na záchod číst noviny a srát tam. Okolo písku jdou policajti a ptají se. Chlapečku, jak se jmenuješ? Jdi do prdele. Co si to řekl? Jdi do prdele. Pojď chlapečku, jdeme za tvojí maminkou. Paní, jak se jmenuješ? Jdi do prdele. To jste to řekla? Jdi do prdele. Paní, máte vy vůbec mozek? Jo, sedí na záchodě a čte si noviny. A já řeknu jeden já. Český prezident, americký prezident a africký prezident letí spolu v letadle a říkají si, co mají. Americký prezident říká, my máme tanky, vojska a zbraně. Africký říká, my máme nemoci, ebolu, chřipku. A český prezident říká, my máme cikány a ty vám to všechno doskladou. A teď mám ještě jeden závěrečný vtip a pak se rozloučíme. Příští vlog bude v pátek a vtip na dobrou noc bude zítra. Takže těšte se, lajkujte, odebírejte a čauky mňauky. A tady je ten poslední vtip. Počkej. Sedí Čech, Rus a Američan v letadle. Letí letadlem a ten Čech vyhodí z letadla zlatý korále. Pak Američan vyhodí
z letadla zlatý hodinky. A Rus vyhodí z letadla granát. Jdou se dolů podívat, co udělali za spoušť. A pláče tam holčička. Holčičko, co se stalo? No na mě spadly zlatý korále. Jdou dál, brečí tam chlapeček. Chlapečku, co se stalo? Mě spadly na hlavu zlatý hodinky. Jdou dál a vidí tam řechtáce dětka. Dětku, proč se řechtáte? Protože jsem si uprt a za mnou Bůh barák. Tak to bylo dobrý. Já to poseru. Takže a tím se s vámi loučíme a uvidíme se s vámi u dalšího videa. A zítra ode mě čekejte další video z GTA San Andreas Multiplayer. A ode mě vtipnou dobrou noc. Takže lajkujte, odebírejte. A Tak čau. Čauky, miau.